Ja ťa priťahujem. Co? A ja ťa... Ty ne, taky. Můžeš být v klidu, bráško? My se teď tak poznáváme s Nikolasem. Je to takový hezký. Mohla by byť taká párová hra. Líbací. Tak bych ti to tam nandal hneď v momente. Si chceš líbat? Jsi se zase líbal s 5 holkama. Třeba. Čo? Že by si se zase líbal s 5 holkama, říkám. Tebe vravím, o tebe. No ano, ale třeba kdybychom si vybírali, tak bych fakt šli... Ne, teď už asi ne. Asi ne. Nevím, někdo určitě. My sa aj máme stále o čom rozprávať. Aj tá fyzická taká príťažlivosť tam podľa mňa je mega. Aspoň teda z mojej strany. Je možno reálne, že dneska už budeme spať vedľa seba. No, když to jakoby tak klapne, Když to by to... tak dneska možná Jo. máme spinkat vedle sebe. To je bylo hezký. Těšíš se? Jo. Těšíš se z toho? Jasne, že jo. Aj Sára sa zdá byť v novom vzťahu spokojnejšia. Třeba přijde nová bomšelka a vybere si tě. Idem sa ostrihať do hola. Proč by si se měl stříhat do hola? Nie som taký pekný a nech si ma nevybere. Čo? Jo, jakože takhle. Tak to som to myslel. Môže mi predný zub vybiť, nech som štrbavý. A to bude hneď iné. Vybijeme. Ne, to by se mi nelíbilo, ani ty mě už. Štrbavý, keby som? To už bych tě nechtěla. No, možno sa to... Ne, kdyby jsi měl zub, Možno. jako přední, No, a tak to sa môže stať, mi ho môžu vybiť takedy na zápase. tak uděláme nový asi. No tak to hej, to je jasné, že áno. Nikolas se teď budou hlídat. Už se ho nepustím.